Čau lidi, budeme zítra možná po škole přijde se mnou kamarád a koukněte se na tohle video. Když to vidíte, dejte prosím aspoň like, odběr. Můj cíl je 10 000. Dáme to? Jo? Tak prosím, chci to fakt dokázat. A prosím, fakt to dáme. Ať to dáme, udělám pak samotný video na ten YouTube, to než to uděláme, pokud přijde. Jo? Takže. A zahrajeme si schovku zítra s kamarádem. A pro tohle video je všechno. Takže zatím zdar. Střeček 02, jméno kanálu, zdar.